No tak já můžu pohodnotit jenom ty první dvě třetiny a ty nebyly dobrý z naší strany. Začali jsme špatně, dostali jsme takový smolný gol, první hned asi v druhé minutě a pak nevím, pak jsme se do toho nemohli dostat do té naší hry, kterou jsme předváděli do posud a táhlo se to s náma celý dvě třetiny, no. Pak v té třetí třetině jsme se zvedali, takže to je určitě dobrý znamení do příštího zápasu. No tak dostal jsem 4 góly za dvě třetiny a tak nějak jsme se vlastně na tom domluvili, mluvili jsme o tom se Znendovorcem a máme teď hodně nabitý program, tak myslím si, že to byl docela dobrý impuls pro ten tým a no, tak není to příjemný, jako nebudu vám tady nic nalhávat, už bych byl radši, kdybych tam zůstal, vyhráli jsme, ale člověk tu situaci musí brát tak, jak to je a mít prostě tu hlavu nastavenou stejně jako po vyhraném zápase, stejně jako po prohraném. Oni byli lepší v pohybu, my jsme byli všude později, nevyhráli jsme žádný osobní souboj. Druhá třetina bych řekl, že se zlepšila z naší strany a ta třetí možná byla tak, jak by to mělo vypadat, ale oni nám odskočili na 4-0 a to už se strašně těžko dohání. Přeli vlastně trošku asi jinou taktikou s novým trenérem. Dobře bránili, nepouštili nás moc do nějakých větších šancí. My jsme na tu hru si myslím až moc přistoupili a mohli jsme se prosadit ani v přesilovkách, co nám nedařilo. Potřebovali jsme to něčím zlomit a naopak ještě jsme dostali vlastní gól a takový blbý, což nás trošku zastalo dolů a nemohli jsme se z toho nějak dostat.